Výrobní linku národního podniku Karosa ve Vysokém Mýtě opustil dnes ráno jubilejní 10 000 autobus řady 730. Dík modernizaci technologického zařízení i snížení pracnosti vzrostla v Karose produkce nových autobusů proti předcházející řadě Š11 z 12 na 14 vozů denně. K třem současným modifikacím pro linkovou, městskou a dálkovou přepravu cestujících přibude nový kloubový autobus řady 730. Jeho tři prototypy vyrobí v Karose Vysoké Mýto v příštím roce a sériovou výrobu tu připravují na začátek 8. pětiletí.